Zdravím. Léto v plném proudu. Jak se máte? Co děláte? Jestli nevíte, co udělat, nebo jak trávit volný čas, my jsme se s Eliškou rozhodli, že půjdeme na čundr. A protože vím, že spousta z vás chodí do práce, prostě nemá čas, nebo třeba nemá ani možnosti, tak jsme se rozhodli, že vám ukážeme, jak takový druhý čundr prostě vypadá. Není to nic složitýho, chce to prostě jenom vybrat si správný počasí a taky si vybrat někoho, kdo vám pomůže s vybavením. Takže Eliška má tady jeden baťoch, já mám druhý a na spaní máme spacáky. Kde máme spacáky, Eliško? A Barča nám je nese. Barča, to je náš vrchní nosič. Jo? Takže Barča bude nosič, Barča bude taková trekkingová koza dneska a zítra, protože plánujeme se, že se zítra vrátíme. A aby ten výlet byl takový dobrodružnej, tak jsme si řekli s Eliškou, že se budeme živit tím, co prostě nám dá příroda. Takže budeme koukat po nějakých malinách, po nějakých, já nevím, po všem možným. Koukneme, jestli bychom někde, a to musíme potichu, někde našli nějaký bramborový pole. Aby jsme si nějakou bramburku sebou vzali, že jo? Nebo do ohýnku, kde bych se udělal oheň. Máme sebou i prut, aby jsme si chytli nějaký masíčko k tomu. O Barču se starat nemusíme, tak se napase po cestě. Už začíná. Jediné, co jsme si vzali, tak jsme si vzali sebou rohlíky. Jo, aby jsme měli nějaký to masíčko čím zakousnout, i když si myslím, že možná ty bramburky uvidíme, jak to s nima dopadne. No, to vám stejně ukážeme až na místě, to nebudeme nějak ukazovat, jak jsme k ním přišli, pokud k ním nějak přijdeme. Nechceme se dostat do problémů, jo? Tak. Před sebou máme, už jsme si našli trasu, měla by vést mezi polama, loukama, možná přes nějakou vesničku, uvidíme okolo rybníku. Mělo by to být nějakých odhadem podle map nějakých 10 km, možná to bude víc, jo, záleží jaká bude trasa, jak se nám to povede. Samozřejmě v průběhu cesty vám budeme podávat nějakou tu informaci, nějaký to info, abyste viděli, jak to probíhá všechno. A jo, ještě taková věc, proč jsme se vlastně rozhodli dneska pro to? Protože zítra má vrcholit roj Perseidů, ty padající hvězdy, že jo? No, má to vrcholit zítra, my jdeme dneska, je to o jeden den dřív. Není nad to být někde v přírodě, lehnout si na záda, počírák a koukat a přát si, aby nám na světě všem bylo dobře, aby jsme se měli všichni rádi s maminkou, s Eliškou, prostě všichni, že jo? Padající hvězda, to vždycky se říká, že když pade, takže se má něco přát, takže v duchu si budeme něco myslet. No a proto jsme se vydali prostě dneska, protože budeme, aspoň doufám teda, někde od nějakého toho, jak oni to dneska odborně říkají, světelný smog, jo, a tomu říkám, prostě budeme někde ve tmě, tak. Takže vydáváme se na cestu, kolik máme hodin, přesně 4 hodiny, podle propočtu by se mohli být do 7 hodin někde u vody, u řeky, nebojte povolení na rov ryb máme, takže není co řešit. Takže vydáváme se na cestu. Barčo, pojď a jdeme. Mějte se, zamáváme, jdeme. Barčo, pojď. Pojď, Barčo. Pojď. Maminka s náma nejde, jdeme. Barčo. Je pak, asi nepůjde. Barčo. Aby jsme ještě nemuseli nosit tebe. Tak jdeme, pojď, Barčo. Pojď, jdeme. Tak a jdeme, pojď. Já vím, tráva, no jasně, no, pojď. Pojď, jdeme. Tak pojď. Tak čau. Máme tady první zastávku, protože jsme našli strom s nějakýma švestkama. Jsou teda nezralý a půjdete se chutnají Barče. A jak krásně vyplivává pecky, sledujte to. Teď jí to vypadlo celý teda. Tak to si se moc nepředvedla do kamery. Ale tady má pěkně. No, ale, jak tam ty pecky pod ní jsou, dobrý, nech to nejí. Tak, Barčo, pecku vyplivnout hezky. No.
Je to v té hubě přemlý. Tak, pecka je pryč, super. Tak. Už jsme zhruba tak nějakých, já nevím, 2,5 kilometru, nevím přesně. Tak a vyrážíme tím směrem. Krásná cestička. Tak jdeme dál. Tak Barča jde. Sice se jí moc nechtělo z začátku, ale jde, tak je to dobrý. Ani tak pospátku já rychle jít neumím, abych ji natočil. Tak. Máme tady krásnou přírodu, koukněte, nikde nikdo, ani noha. Naše dvě a Barči 4 nohy. Jediný, co tady je. Super. Sluníčko praží. Nádhera. Budeme zhruba v půlce cesty, bych tak odhadoval. Tadyhle vidíme už dálky rybník. Takže to jsme rádi, že se bude moc Barča kde osvěžit. Ona za náma cupitá a furt dělá jako mé, že už ne. Ale podívejte, chuť k jídlu má prostě pořád. Tak, hurá k vodičce, trošku se ochladit v tom horku. Našli jsme vrtič, takže víte, co s ním odtrhat. Tačí, ještě si nejde utrhnout, jenom také stáhnout. Jenom to stáhni, tak, to je ono. No, vidíš. Tak, už tady u lesa je to hrozný. Jak se obtěžují ty komáři, ty hováda. Tady už u toho rybníka taky, takže se s tím potřít, rozmělnit pořádně. Takhle. A budeme mít klid. Co ty? Smrdí, viď? No, komárům to taky smrdí, proto to nežereš. Žereš? Nežere. Máme další občerstvení. Dívejte, jaký jsme tady našli. Krásný špendlíky. Když vlastně špendlíky se říká něčemu jinému, ale... Ale říkáme tomu špendlíky, no. Tak prostě špendlíky. Marčo, tak jestli pojď dár, pojď, hele. Na. A nezapomeň na pecky, jo? No, tak ti to upadlo. Upadlo ti to? Tak. Nezapomeň vyplivnout pecku zase. Marčo, ty jsi spolkla, ty jedna. Ty jsi spolkla pecku. Ježka se taky cpe, tak já se jdu spát taky. Barča si může natrhat sama. Dobrý jsou. Jam. Do cíle máme opravdu už jenom kousíček, slabých 0,5 kilometru. Tam zádu, co jsou ty vrby, tak tam už je řeka. Podívejte na tu potvoru Barču. No. Už nemohla, tak jsem musel spacáky vzít já. Podívejte se, jak já jdu celý ověšený. Tady spacák, všude. No. Takovou dálku. Ale zase jsme nemohli nechat Barču hodinku strhát, viď? Hodně nám ušetřila práce. Tak jsme za ní rádi, bezva. A už aby jsme byli v cíli. Tak jsme dorazili na místo. Tady se utáboříme. Pod tohletou gigantickou vrbou. Tadyhle je další vrba. Řeku máme hned tady. Hele. No řeku, no ono tohle. Ale to řeka jak potok, no ale. Dejme tomu. Na druhé straně tam sekají pšenici. Tak uvidíme, jak se nám to bude líbit. Já myslím, že to tady bude fajn. Takže jdeme vybalit pruty, ať už si jdeme nějakou večeři. Ženská tady jde připraví otop na ohýnek, aby jsme si mohli taky upéct. Jestli něco chytneme, že jo, nějaký masíčko. A bramburky, to jsme našli někde. Že jo? No, bezva. Tak jo. Možná to tady někdo pozná, nevím.
Tak, jdeme odpočívat. Krásný západ, západ sluníčka, nádhera. Tak, pult je nahozený, chytli jsme nějaký čudly, nějaký ševce, nějakou plotičku. Počekáme na něco lepšího, ale nedaří se, takže jsme ho museli nějakou jednu plotičku obětovat. Takže ta půjde na ohýnek. Barča tamhle, no jo, ta se pase. Eliška někde sbírá dříví. Tadyhle jsem postavil přístřešek. Takže jednu plachtu máme pod sebou, aby jsme nechytli od spoda rosu. A jednu plachtu nad sebou, aby zase ta rosa na nás nepadala. Jo, takže takhle jsme si to tady připravili. Samozřejmě, až budeme sledovat padající hvězdy, tak tu vrchní plachtu sundáme a budeme se kochat noční hvězdnou oblohou. Eliška jako správná ženská se chopila večeře, takže mi udělá rybičku, rozdělíme se na půlku, přesně tak, ono na ní moc není, ale lepší něco než nic. Rohlíčky tady máme a potom, než půjdeme spát, tak ještě dáme do popela brambory a ty budou k snídani. A ty se těším nejvíc. No, ohýnek nebudeme dělat některak velký, aby jsme to mohli potom dobře uhasit, než půjdeme spát. Takže jenom takhle přikládám malinkatýma klacíčkama a to bude stačit. Barče nám chce přikládat, pomoc s přikládáním. Hledá tam furt něco. Klacíčky, kůru okusuje. No ale rybička už se dělá. Teda, kašelí. No ta je teda. Škoda, že není aspoň dvakrát tak větší. Nevadí. To bychom se potom najedli pěkně. Však se najíme zase zítra, teď. Na hlad ještě nikdo neumřel. Ne. To ne. Máme k tomu rohlík, pak ty brambory. To máme dost. No. Tady připravím, ať na ně nezapomeneme. Podívej, jak jsou krásně ještě. Oni jsou ještě od země, ale to nevadí. Jinak potom, až bude rybička hotová, tak se ještě osolí. A protože samozřejmě jsme v přírodě, tak budeme solit popelem. No, vezme se kousek popelu a posype se na rybičku. Oni vlastně ty soli, co jsou v tom dřevě, tak neschoří, zůstanou tam. A ne, že by to bylo slaný nebo přesolený, ale prostě chuť to tomu dodá. Já už se těším, bezva. Tak. Za chvilku se nám bude smívat. Ono už se smívá, ale za chvilku už bude tma. Ono to takhle přes tu kameru asi moc vidět není. Ale už bude za chvilku tma. Už jsem zvědavý na ty padající hvězdy. Tak přejeme Elišce dobrou chuť. No, začala odsasem. Ukáž, jak vypadá pěkně? Nádhera, no jo. Ona je i napůl uzená, víš, jak je v tom kouři. Bezva. Tak jo, tak uděláme ten ještě trošičku popela, aby se tam mohli dát bramburky. A už budeme mít tmu. Tak Eliška už pozoruje hvězdy, před chvilinkou říkala, že už viděla jednu spadnout. Takhle tady ležíme ve spacáku, máme zatím plachtu nahoře, no ze zhora danou pryč. Koukáme na nebe, ale nic vidět není, nebo já ještě nic nevidím a v kameře není vidět vůbec nic. Ale vidím hodně. Ale akorát je vidět krásně mlha, jak pade. Tak máme to zvíře naše.
Marčo. No, máme zase jistý volat. Je tady za náma. Za náma je tady. No tadyhle, ona nás hlídá. Je vojenský pes, nesčem. No, těma skáčem. No. Tak jo. Takže, my se s váma loučíme prozatím. My jdeme pozorovat padající hvězdy. A dobrou noc. Tak, máme ráno, 6 hodin. Zbudila nás Barča, protože měla šíšeň a volizovala nám tady střechu, co jsme měli. A to museli sundat. Vejte se, jak to ráno vypadá. Mlha tady. Rosa. A Barča, koukám, stojí u ohýnku. A pravděpodobně nám žere brambory. Tak to jsem zvědavý, až ten má tam teďka odsaď nevidím, jak to dopadlo. Hej, Barčo. Hej, přežvikuje, no jo. Tamhle bude vylízat sluníčko. Takže ještě asi poležíme ve spacáku chvilinku a budeme vstávat a budeme snídat. Jestli bude chvíl. Tam Barča něco nechala. Zabalíme a vydáme se na cestu zpátky. Podívejte se, ptáčko je nás tady vítaj. No jo. Tak mi nedá, abych vám neukázal, jak vychází sluníčko. Takhle krásně. Za tou vrbou. Nádhera je to. Barča tady nad náma přežvíkuje. Víš? No jo, no jo. No to víš, že jo, jen si čuchni, jen si čuchni. No a budeme pomalinku vstávat, víš? Koukneme o to ohniště, jestli nám Barča nechala brambory a pokud ne, tak budeme hladový. Je to pěkný takový, ta louka. Je to tady krásný. Asi tady na kešáky zachumlám, jo? Ano. Takže jdeme na snídani a Barča nám ty brambory skoro všechny snědla. Tak snad nám něco zbyde. Pojď Leško zkusit. Barčo, nech to, ty už jsi měla. Tak. Takže, my začneme pomalinku posínaně balit a vyrazíme k domovu. Tak já doufám, že se vám naše video líbilo, že jste měli takový návod, jak trávit letní dny, nejenom doma u počítače. A zase se budeme těšit u nějakého videa dalšího. Čau.